It doesn't matter whether it's coronavirus or the world is totally open. Je to úplně jedno, jestli je to koronavirus nebo jestli je naprosto otevřený. Your sense of balance is your being at that meeting point between being open to others. Že ten náš pocit té vnitřní rovnováhy je, když jsme v tom bodě, kde se setkává to, kde jsme otevření vůči druhým. And giving yourself time and space where you close the door and you're simply with yourself. A kde si dáme ten prostor a čas, kdy ty dveře zavřeme a jsme prostě jenom sami se sebou. And the likelihood is that if deep down you've been fretting about the loss of social contact or physical contact with others, A je tam pravděpodobnost, když někde v hloubi vlastně máme strach z toho, že ztrácíme fyzický kontakt s druhými lidmi. then the probability is that you're going to run joyfully into the arms of whoever you can run joyfully into their arms. Tak je tam ta pravděpodobnost, že radostně vběhneme komukoli do náruče, komu můžeme vběhnout do náruče. Metaphorically speaking, having as much contact with others as you can. Metaforicky řečeno, že s druhými budeme mít co nejvíce kontaktu, jak to jen půjde. And if that's the case, never mind the risk of infection. A když tohle je ten případ, tak bez ohledu na to riziko z infekce, What it shows you more fundamentally is your dependence on others. to, co to hlavně ukazuje, je, že máme nějakou závislost na druhých lidech. Which signifies your lack of connection with your inner being. A to ukazuje na to, že tam je nedostatek propojení s tou vnitřní bytostí, vnitřním bytím. Your aversion to having real contact with yourself. A averzi k tomu mít sám se sebou skutečný kontakt. If you like yourself, if what you've learned from this lockdown period is to appreciate connection with your inner life, A pokud jste to, co jste se naučili během toho období karantény, je, že se vám líbí mít propojení s svým vnitřním životem, then it's really easy to look after the balance. tak pak je úplně snadné postarat se o tu rovnováhu. You value the time that you've learned to have with yourself, and you won't give it up just for the sake of socializing. Potom si ceníte toho kontaktu sami se sebou a nevzdáte se ho jenom proto, abyste mohli být nějaké sociální kontakty. And it's one of the mysteries of life that when it's like that, when you really like being alone, A je to jedno z mystérií života, že pokud to tak je, pokud skutečně se vám líbí být sami se sebou, být sami, you have more fun being with other people too. tak potom, když jste s druhými, tak si to více užíváte, máte s nimi větší legraci a zábavu. Just because you don't feel dependent on them, you don't feel the need for that contact. Protože na nich nejste závislí, necítíte tam tu potřebu mít s nimi ten kontakt. So it's not a compulsion, it's a choice. Už to není nutkavost, ale je to volba. And where you're coming from is being happy being you. A vycházíte z toho prostoru, kde jste rádi, že jste sami sebou. Which of course is what I'm hoping you learn with me and the art of being. A to já doufám, že se naučíte se mnou a s Art of Being. Tento podcast zachycuje Alana Lowena na jednom z jeho Art of Being workshopů. Veškeré informace o Alanových workshopech a také další podcasty naleznete na www.artofbeing.cz.